Zdar lidi. Nazdar. Máme tady nový nakupovací video. Točí mi to, jak jsem vysoká, co jak jsem povyrostla. To je velká čubina, co? No, dneska vás vezme do Trader Joe's, když se tady přes nás vždycky nejde nic moc jako vidět. To my víme, že to moc nejde vidět, takže to vám se odděláme. Ale to není naše chyba, to je špatná kamera. A malej nápis, ona má prostě moc, ona nemá tu širokouhlou čočku. V jednom z předešlých videí jsme říkali, že vás vezmeme do našeho nejoblíbenějšího obchodu, což je Trader Joe. Walmart. Už jste v Traderu s náma byli, ale dneska si ho projdeme hezky křížem krážem. Tady vlastně nakupujeme veškerý základní potraviny. A Balu, nějaký fakta nám teda řekni. No, Trader Joe's je po celé Americe, takže až pojedete po Americe, tak určitě na něho někde narazíte, protože mají asi 500 poboček. Ale fakt běžte. Určitě tam jděte, určitě si něco kupte. Začali v Kalifornii asi před 60 rokama, dneska už je to, jak říkám, po celých státech, asi 41 států. Nesmíte to vynechat, protože mají i vlastní značku potravin s vlastní, jakoby s vlastním logem Trader Joe's a takový. A je to famózní, je to nejlepší. A oni se zaměřují takový ty zdravější potraviny, takže to není úplně takový to komerční, jak znáte třeba z Walmartu. A hlavně úplně super ceny, jo, protože třeba Whole Foods je taky úplně bio, organic, strašně zdravý. Ale to strašně komerční. Ale ceny jsou strašně šílený, jo. A to je takový po domácku obchůdek, takže fakt se tam vydejte. Navíc tam mají chleba na způsob něco českýho. Takže vám ukážeme, takže trošku budoumít. Domoviny, rozumíš. Takže to, takže konec keců a jdem si jdeme to ukázat, to. Ne? Jo, Trader Joe's. Jo. A co jdem? Naše lednice volá po potravinách a naše bříška taky. Tady to zvoní hezky. Tylo krytečko má. Co jim ukážem? Co bys navrhovala? Ukážem jim. Jak to vzal klasicky naše kolečko. Tak jo. Teďka jsme v oddělení hotových jídel a takových těch sračiček dohromady. A my si tady kupujeme gyros, jakoby hotový masíčko a je fakt strašně dobrý. A hlavně tam nejsou žádný srance, jo, ono vždycky ty obchody se tváří zdravě, Whole Foods, rozumíš, krásný obaly, zdravý obaly, ale když si to přijete, pak hledat, jsou stejný sračky jako ve Walmartu, takže musíte číst i ve zdravých obchodech a tady to právě žádný hovina nejsou a my to hrozně rádi, no, takže si kupujeme. Vždycky si k tomu koupíme nán, nebo co se to, jak se to jmenuje, nán, že jo, myslím, to tady prodávají. Nevím, nějaká nána. A nějaká rejče, cibule, to porno, dressing ze sour creamu. Humus. Ježiš, to je humus, ty vole. To je humus. Ježiš, co to je za humus? Tady mají nějaký garlic humus, jo. To je samý humus, to je takový ty hotový těstoviny. No, ale mají to jako výborný, jako vždycky čteme jakoby vzadu ty etikety a většinou tam fakt nejsou žádný jako přidaný dobroty, jo. Proto tady ten objev máme strašně rádi. Tady různý dipy, jo, pomazánky, hotový saláty, nějaký masu. Ale tady mají kus mrtvý ryby. Tady to je právě super na cestování, že to máte hotový, nachystaný i s dressingem a se vším možným, jo? Kolik stojí? $4, no, tak máte za stovku prostě oběd, že? Takže tady v tom je to úplně super. No, nemusíte žrát na mykáči. Jo. Tady mají zase zelenina, ovoce, klasicky takhle, jo? Tak je to znáte z obchodu. A nebo tady už nachystaný, nakrájený, jahůdky, já nevím co všechno, prostě tady najdete, zelenina, jo. Však vidíte sami. Tamhle v rohu mývají vždycky nějakou ochutnávku. To je taky peckovní. Hey, how you doing? No. Musíme teďka natáčet takhle skrytě, protože nás tady vychytala manažérka, že tady mají, že to je soukromá firma, mají zakázané natáčet. Takže nenápadně prostě. Takže no. Tohle je ten chleba český. To je ten jakoby rádoby český. No, light rye bread. 99. Jo. Tady mají bagely. Aha. Právě si tady tyhle jogurty jsou strašně dobrý a chutnají jak Thermix děcka. A jsou bez konzervantů, bez blbostí, veškerých, takže fakt úplně luxus. Vezmu nějaký čokoláda. A dejme taky tu kokosovou vodu. Jsme Češi, no. Jsi právě... Mně se to zdálo taky tam, že jsem slyšel češtinu. Kokosová voda. Počkat, to mi něco připomíná. To je to poprvé, tady jsou takhle slyšíme jako někoho český. No. Jste odsud? Na telefonu. Já, no. No, tady bráváme hodně vajíčka.
A ty jsou za $1.19, takže vezmeme kolik? Dvoje, troje, čtyři, pěty, patery? No troje aspoň. Troje? Co? My vždycky se zabídáme jedno za čas. To my jsme zapomněli. Já ty si mohl zkontrolovat, jestli nebo třeba. Vždycky ještě bráváme slaninku tady, protože ta je tady úplně výborná. To? A to je taková tučná. Typovou. Libovou slaninu. No tak, libovou slaninu. Hej, ta libová. Lidi. Teď tady odprezentuju, protože v Americe je strašně těžký fakt najít dobrý máslo prostě. Ve Walmartu nikdy nekoupíte dobrý máslo. Takže my na máslo chodíme jenom do Trader, který fakt chutná jako český. Takže si koupíme tady kvantu másla a pak z toho žijeme, nevím jak to. Jo. Jako kolik je? Jo. No. Dobrý máslo ještě mají ve Whole Foods, ale tam moc nejezdíme. A je drahý. A jiný máslo tady prostě dobrý nekoupíte. Máme mražené věci, hotové mražené věci, dobroty. No. No, vybereme těstovinky tady, Italiano. To je tady taky problém, koupit italský těstoviny. Když si koupíte americký, tak prostě nejsou většinou tak dobrý, jak jakýkoliv italský. To vezmu dvoje, troje. Pober, no. Troje? No. A nějaký třeba ještě jiný druh? Těstovinky ty my jako jíme. No vem určitě i ty. Fusilí. Vrtelky? No, fusilí. Jedný? Dvoje? Dvoje třeba. No. Mňouky tam jsou doma. Však říkám. No. No, tady jsou různý oříšky a takový, to teďka prostě bych si taky dala. Pomeraň sušený. Doplňky stravy. Tady mají ty proteinový. Proteinovky. Čeky. Kolik stojí v tom, Lucky? Míň. No. Míň? Jo. A tady ty tam jsou taky, ne? Jo. A stejná cena nebo horší? Myslím, že stejná. No. Tady jsou taky nějaký hlavní. No. To jsem úplně na tajňáka natáče tady. Ale co to bereš, Niňu? Co to bereš? Džem. Tak řekni. Na palačinky. Ne, už máme, bereme nějaký základní potraviny, protože jsme doma už tak jako vybraní, vyžraní, takže bereme úplně všechno teďka. Jo. Tady mají pivo. Pojď. No, právě tady mouku, tady vidím stevie, to je taková strašný trend, ale my to jako nepoužíváme. Vždycky právě tady i ty sušenky čokolíkom, mají různý příchutě, třeba peanut butter a takový. A opět strašně voní, opět to dobrý jako já jsem tady ochutnával, byl dobrý. Ochutnával, no, takže tady kupujeme a taky je to bez všemožných nějakých přidaných prostě nechemikálí a všeho, jo. Takže i pro ty čokolíky tady mají dobrý věci, no. A pak tady mají takovýhle skvělý výběr vín. Fakt, co jsme ochutnali, tak zatím jako velká pecka. Tohle je naše oblíbený. Moscato Villa Alena. Za 9 láčů. Co? No zkusíme tak. Mají tady brutální, úplně luxusní lentilky. Ještě lepší jak ty české, jako strašně dobře a ulítávám. No, mě tady mají takovýhle zvonek. A tomu vám řekneme víc. No, bylo to sry na tajňáka, takže vůbec nevíme, co z toho bude. Je to hrozná škoda, protože vám nestihli ukázat jakoby všechno, vždycky ty produkty, co mají dobrý a co my třeba kupujeme nebo tak. Ale tak můžeme dělat třeba nějaký haul nebo něco, nebo jak se tomu říká. Asi ano, asi nic jiného nezbyde, no.
Ne. Takže... Přišla tam za námi manažerka, že se omlouvá, že to je soukromně vlastněný podnik a že prostě to nejde, že mají takovéhle pravidla. A že se omlouvá, jestli bychom mohli přestat točit, no takže... Což je teda poprvé, co se nám stalo, protože vždycky točíme všude úplně v pohodě. A to bylo poprvé, tak snad z toho něco bude. Aspoň něco málo jste viděli, doufám. Já jsem chtěla ještě speciální záběr. A to má podpatky ještě furt, jo? Takže správně by měla být asi tak. To je dobrý mít vysokýho chlapa, co? Tady hrajeme jako na kytaru, rozumíš? Jdem. No. Mě něco tam máš, prosím tě, na noze. Už to jako nedávám. Tady má nějaký doplníky stravy. To totiž dopadá tak, když si tlustěžka vezme podpatky.